Po 6 minutách práce se podíváme, kolik toho borezu nazbíral. A vidíme tady i křupku dokonce. Tak, vysypeme. Je toho docela dost, na to, že pracoval pouhých 6 minut. Podíváme se, na kartoček vypadají, jak se vydělávají. Vytáhneme a vyčistíme, což není problém, nejde nám to úplně často. Tak zaděláme.